Máš ti ukaz? Ale to je švárek, ale poradí ho. Komu ti běží? Ty vole, zrovna říkal, že máte doma králík na Kyprosi. Cože, ty svině! Pomogl, asi je po ní. A staví, ježišmarja, pane bože, ututoteš, stávej, stávej! Chytěl se, Veslákom zvedla. Ty jsi zabil. Ale kraké pro ty, co pro mě všechno. A byla to moje sestra, ty jsi svině. A pane bože, co to děláš, to je velmi vysoko. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože, pane bože, pane bože, pane bože. Tak nechytnou bingo.